Ahoj děti, na straně 2 budeme pokračovat druhým cvičením. Otvírám druhé cvičení, prohlížím si a říkám si, že je to připomenutí toho, co jsme dělali v předchozím díle Matýskovy matematiky. Takže to zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video. No až to budete mít celé hotové, tak si zase porovnáme řešení. Prosím, dejte se do práce. Výborně, máte hotovo. Připomeneme si zadání, které jste si určitě přečetli. Počítej, pozoruj dvojice příkladů pod sebou. Tak jdeme počítat a i hned pozorovat. 8 minus 5 rovná se, kdo mi napoví? Děkuji, rovná se 3. No a teďka, co s příkladem? 18 minus 5. Ano. Je zde schovaný ten příklad nahoře, takže mi pomůže. A já vím, že 18 minus 5 rovná se 13. Výborně. Takže jak si můžeme pomoci? 17 minus 1. Nevím. To by bylo špatné. No, ale i kdyby se tohle stalo, tak si můžu pomoci příkladem z první desítky. 7 minus 1. To vím, že je. Ano. Z těžkého 6, takže 17 minus 1 rovná se 16. Takže jsme počítali a současně pozorovali, k čemu nám to je. Teď se ještě podíváme na ukázky z druhé řady dvojic. 9 minus 4 rovná se, chvíli počkám, kdo mi to řekne? 5. Mhm. No a jak já to použiju tady? Pozor, tady není 19 minus 4, ale minus... 14. Takže já, když tuhle desítku a tuhle desítku dám pryč, tak mi tady zůstává stejný příklad. 9 minus 4. To vím, kolik je. Ano, 5. Takže když ty desítky vrátím, tak výsledek je úplně stejný. Také 5. Tak, jak můžu postupovat? 17 minus 13. Jú, leknu se, že je to těžký příklad. Vidím, ale že je tady 7 minus 3. Odstraním ty desítky. 7 minus 3 rovná se 4. Takže 17 minus 13 je stejně jako příklad nad tím. Také 4. Mám pravdu? Svítím zeleně? Výborně. Takže to byly první dva sloupečky. Ty tady přeskočíme. A podíváme se další příklady. Tak 6 minus 5 rovná se 1. Použijeme to v příkladu 16 minus 5 rovná se 11. V příkladě 19 minus 4 nám pomůže příklad 9 minus 4 rovná se 5, takže 19 minus 4 rovná se 15. 5 minus 5 rovná se 0, ale pozor, 15 minus 5 není 0, to se dostaneme na tu desítku, rovná se 10. Tak, 5 minus 4 rovná se 1, stejně jako 15 minus 14, ano, také 1. 18 minus 16 pomůže mě 8 minus 6 rovná se 2 a já vím, že 18 minus 16 rovná se také 2. 6 minus 4 rovná se 2, stejně jako 16 minus 14 rovná se 2. Tak, máme? bezvadný. A teď mě napadlo. Hele, co kdybych se zeptal 29 minus 4? Nebo 69 minus 4? Nebo 99 minus 4? To byste věděli taky? Ano, bezvadná práce. Zkuste to.